Kapitola 7, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Spočítej a vyber správné řešení. Takže výsledky nebudeme zapisovat, ale budeme zaškrtávat políčko před číslem, které je výsledkem toho příkladu 5 a 2. Tak to zkusím nejdřív znázornit. 5 a 2 plná. Tak kolik pak je to dohromady? 5 a 2 rovná se 7, takže. U sedmičky zaškrtnu 3 a 2. No, to snad nemusím dělat ani znázornění, to, je, to se rovná 5. Tady je 4, tady je 5, tady je 2, takže tady. Tak tomu asi rozumíte, to další si vypočítáte sami. Zkusíme ještě něco na odčítání. 7 minus 2, vezmu si tušku na znázornění 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, minus 2, 2 odeberu. Zbyly mě tady 1, 2, 3, 4, 5 neškrtnutých, 3, 5, 6, 5 je správný výsledek. 6 bez 4, tak to bych mohl vědět, že to jsou 2. Další zkuste sami, takže já si myslím, že počítat a vybírat správnou odpověď, správné řešení budete umět.